Jsme ve včerým bludišti. Teda, někteří z nás. Velmi ladný a úctyhodný. Ó, velmi rychlý a velmi mokrý a především vypadnuvší. Aby to bylo ještě zajímavější, neumí samozřejmě žádný z našich soutěžících plavat. Dobře, vyhýbá se strážcům, ale tady chytili. Sevřeli ji jako do kleští. Nyní je chycena mezi dvěma dveřmi jako náplň v sendviči. Jako rock'n'rollový festival v 60. letech. Který z nich je Jim Morrison? Ojojojojojoj, nevypadá to dobře. Strážci s černýma rukama a černým srdcem ji očernili jméno a pověst a poslali ji zbalit si věci. A je tu další. Nyní ji generál posílá dovnitř. Má zelené roztomilé kalhotky. Deník Bridget Jonesové nebo co? Ale zatím to zvládá. No tak bojuj. Ale proboha, tudy cesta nevede. Zaslouží si to, měla na vítězství. A strážci umí plavat? Záznam. Strážný jí zachránil život. Kdyby si vybrala ty druhé dveře, postoupila by. No jo, mně se to povídá. Ale no tak, to se nedělá, utírat si ruce do kalhot. A další dáma, která vypadla. Že by to dnes nikdo nedokázal. What? 69? To bylo vždycky mé oblíbené číslo. A tak je to celkem dobrá značka whisky. Proboha, ten se lekl. Určitě je to hráč rugby nebo něčeho takového. Ale koukněte se na to, jak postupuje. Tenhle hoch projde každou místnost v domě a postupuje. Poslední pozdravení mamince a jdeme na to. Snaží se strážce vystrašit, ale naši strážci se zastrašit nenechají. A už ho drží. Ne, osvobodil se. Ne. Začíná to být šílené a i tento soutěžící vypadl. Záznam. Vidíte to? Naprosto šílený postup. Snažil se jako ještěrka. Nicméně skončil ve vodě. Tak s Bohem. Craigův komický záznam. V komickém záznamu prostě musel být tenhle hrdina se spoustou energie. Dovedl bestie k veselému tanci a vzešlo z toho vítězství. Uvidíme se s ním společně s dalšími 88 soutěžícími. Plácaná. O co v téhle disciplíně jde? No to je ono, zamávejte nám. 10 rukou. Dostávají otázky. Musí utíkat a skočit na příslušnou kartu, tu se správnou odpovědí. Devítka se tam dostala jako první. No, to je v podstatě to, o co v téhle disciplíně jde. Tak já vám to raději přestanu vysvětlovat. Něco málo přece jenom řeknu, těžko se to komentuje, pokud nemáte diplom z japonštiny z přední anglické univerzity, nebo pokud nežijete v Japonsku. Jo, to byl tvrdý dopad. Ano, zamával, to znamená, že postupuje dál. Podívejte se na to, jak to klouže. Ale co to mají na sobě? A měl bych ještě jednu otázku. Proč naši soutěžící soutěží? Co vyhrají?
Žádnou z těchto otázek vám dnes váš moderátor nedokáže zodpovědět. Hledání, hledání. To je jako hledání včerejšího dne. Já jsem rád, že obstarávám mluvení. A tyhle lidičky obstarávají tu práci. Tak co ta pětka? Bloudím pasáži. No jo, hledá, hledá. A přece jenom se rozmyslel. Pětka to nakonec uhádla. Jsem si jistý, že mu trochu pomohla smaragdová garda. A devítka tam byla první. Ale opravdu se to těžko komentuje. Vůbec nevím, kam ten vlak jede. Pětka uhodla odpověď. To znamená, že postupuje. A tady byla rvačka o kartu. Další otázka. Zbývají pouze 4 ruce. Sedmička tam byla první. Co na to rozhodčí? Sundejte je za mě, dusím se. Craigův komický záznam. Podíváme se na šťastné číslo 7, které proklouzlo k vítězství. Doufám, že mu to nebude tolik klouzat i na pohyblivých kamenech. Pohyblivé kameny. Jdeme na ten největší drtič holení. Hezky se vzpamatovala a znovu výborně, výborně, zatím si vede dobře. Ale špatný kámen přímo na konci a vypadává ze hry. Narazila si obličej. A co tenhle šikula? Au, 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 nová žebra, prosím. Au, ale dokázal to. Výborně, proskákal se až na konec. Tak ten nám zmizel. Hledá perlorodky? Jauvajs! Tak to srovnej. Disciplína ještě vůbec nezačala. Záznam. Pan umlátil se k smrti. Musí dávat pozor. To bylo velmi smutné. A další šílenec. Vypadává ze hry. Jsem si jistý, že má spousta z těchto soutěžících nakonec krvavé skvrny. Božínku! Další pan Ponorka. Nebo paní Ponorková. Paní Ponorková. Kameny jsou velmi kluzké. Hopsahej se do Brandejsa a rovnou do křoví. Záznam. Myslím, že tam asi viděl veverku. Craigův komický záznam. Tak podíváme se na tuto slečinku. Hodilo by se jí poněkud vyšší tempo. Už byla velmi blízko. Ještě.